Dobré ráno, dnes je 2. července, jsme na letišti ve Kbelích a chystáme se na cestu do Zborova. Do Zborova se chystáme proto, protože je výročí 105 let od slavné bitvy. A při té příležitosti jsme se rozhodli, že na Ukrajinu odvezeme i nějakou potravinovou pomoc. A já bych chtěla moc poděkovat společnosti Nestlé Česko za to, že nám při této příležitosti věnovala tyto krabice s různými pochutinami, které necháme ve Zborově panu starostovi a on to rozdělí zejména pro lidi, kteří se nám tam starají o ten památník. Každá takováhle pomoc teď na Ukrajinu se cení. Dnes je 2. červenec a my jsme na Ukrajině, v ukrajinském Zborově, kde přesně před 105 lety se odehrála jedna z nejvýznamnějších bitev, která vlastně předurčila budoucí osud Čechů a Slováků ve společném státě, v jejich samostatném státě, který vznikl rok na to. Za mnou je památník, o který se nám starají obyvatelé Zborova. Já jsem tady dneska měla možnost položit věnec jednak s panem starostou Zborova a s panem gubernátorem této oblasti. Chtěla bych oběma pánům moc poděkovat jednak za péči o tento náš památník, který tolik moc znamená pro naše dějiny, ale i to, že v této době, kdy skutečně všichni Ukrajinci mají jiné starosti, tak tady dneska s námi byli a společně se mnou se poklonili odkazu našich legionářů. Zároveň jsem tady vlastně položila oběma pánům otázku, v čem můžeme jako Česká republika pomáhat této oblasti. Stejně tak jsme slyšeli obrovské poděkování za naší podporu, ať už toho vojenského materiálu, který posíláme na Ukrajinu, nebo i možností, které nabízíme ohledně třeba hospitalizací zraněných ukrajinských vojáků, nebo i vlastně to, že Česká republika poskytla krátkodobé vízum již 400 tisícům Ukrajinců, kteří jsou v České republice a snaží se zapojit do života. Myslím si, že třeba i vesnička Zborov, ve které jsme, tak může být nějakou partnerskou vesnicí mojí milované Praze 2, kde jsem dlouhé roky byla starostkou a kde moji kolegové pomáhají ukrajinským dětem, maminkám a máme jich vlastně ubytovaných něco kolem 500. Takže tohle všechno je před námi. Dnes je pro nás významný den pro naše dějiny a já si moc vážím toho, že tu naší cestu sem na Ukrajinu žádný Putin nezastavil.